na práce. Tak a my jedeme dál, potřebujeme dalšího dobrovolníka, nebo dáme rovnou dva. Potřebujeme dva dobrovolníky, no jasně. Já nejsem smadlý, pojďme my dva. Tak, pojďte se, nebojte se. Samozřejmě tady slečna. Tady mladý pán. Ruce hezky podle těla. Nohy k sobě. Můžete si držet to nejpotřejší, co už to máte. Na čistatkyně nebo manželka. Nevládíte, třeba vám ho zabijeme, ještě nám poděkujete. Už takový to, to máme nejlepší příjmy. Takže, kdo půjde první, pánové? Jak jinak než pán? Takže Dan a odvážná dobrovolnice, podařený pokus, tak dobrovolníka přeskočil, výborně, kámo. Krásná práce. Vybrané. Posadní kola rovnováha. Neboli pán, zatopkáme. Slečna, já to bych vymyslel. Zkusíme trošku něco jiného. Jen se říká z jinčího soudku. Ještě malinko.